studentka, 25 let. Kaš? No jo, přesně tvůj typ. Velké oči, tmavé vlasy, že ty si nedáš pokoj. Náhodou vypadá nevinně. Jen si ji proklepni pořádně. Já tato krásná nevinňátka moc dobře znám. Dědina 15 v Hlohovci. To je nová adresa zrekonstruované stodoly z roku 1941, kde se budou nově pořádat divadelní představení. Prostředí sedláckého stylu poskytuje divadelníkům tu správnou dramatickou atmosféru. Premiéru zde zaznamenal divadelní festival na 15. Jaký pořadatelé připravili program? Máme tady tři soubory. Je tady The Spis, jsou tady divadlo Na kusy a divadelní soubor z Teplic. A každý má jednu hru. Jiří Dědeček, ty už to představili a bylo to Příběhy z jednoho pokoje. Teďkom druhé, tak jsme mohli vidět Modrou tvář, Měsíc v úplňku, a třetí bude Modrá tvář. Jaké jsou odezvy diváků? Já myslím, že se všem zatím líbí. Mají možnost degustovat i víno při představení? Zajistili jsme nějaké občerstvení, máme tady víno od místního vinaře, takže mají co ochutnat. Divadlo k Hlohovci vždy patřilo, a tak nové prostory pro pořádání představení mají navrátit tradici divadla do Hlohovce. Co od festivalu očekáváte? Čekáme, že se vrátí kultura do naší vesnice. Tady to divadlo dřív bývávalo, bylo tady dvorní divadlo pana Černína, který když se odstěhoval, tak nám to začalo chybět. Já myslím, že i některým lidem, a proto chceme zase navázat na tady tuhle, dá se říct, už tradici. Samotné opravě stodoly na dědině 15 požehnala i obec Hlohovec. Opravou stodoly to však nekončí. Máme ještě v programu teda, že opravíme celou tady tu 15, tu starou chalupu, která by mohla sloužit jako komunitní centrum pro občany. Které představení divadelní jste absolvovala? Měsíc v úplňku. A bylo to takové pěkné, asi docela jakože ze života, jo, jaká pokušení život skýtá lidem a jak je asi aj překonávat. Byla jste spokojená s atmosférou, kterou navodila tady ta stodola? Ano, bylo to takové příjemné, útulné, samotnou mě to překvapilo, jak jsem se tam cítila dobře. Divadelní festival na 15. má již svou premiéru za sebou a pořadatelé již plánují další ročník. Určitě bych chtěla poděkovat panu starostovi, který nám umožnil ten festival udělat, dal dokupy tady tyhle krásné prostory a budeme se určitě těšit i další rok, že něco podobného uspořádáme. Určitě pozveme zase nějaké jiné amatérské soubory, protože je jich hodně a už jsme s některými v kontaktu.